Srdečně vás vítáme na velkolepé akci na pochodu s Slováckými vinohrady na Jižní Moravě. Všichni si to tady krásně užijte. Už jste někdy zažili putování po slováckých sklípcích a zažili jejich domácí atmosféru a pohostinnost? Takový zážitek se vám naskytne při tradičním pochodu Slováckými vinohrady začátkem října. Organizátorem již 45. ročníku pochodu je Klub českých turistů Hodonín. Co nového organizátoři připravili? Letos jsme dali skleničky s potiskem a navíc s tím závěsem na krk, takže je to v rámci startovného, tak všichni jsou spokojeni. Vidíme tady i vyšší účast, takže kolik předpokládáte účast a je vyšší než v loni? Je vyšší jak loni bylo 1400 lidí zhruba, letos počítám, že se dopracuje 2000, podle toho, jak jsme měli objednané ty skleničky a podobně, tak už je to všechno pryč a měli jsme jich 1800 objednané. Start je jeden v Hodoníně, to je té nejdelší trasy, která vede přes tyto Bojanovice, Josefov a Podnechory. A ještě je jedna trasa, že z Bojanovice jde na Starý Podvorov, Temlínu, Nový Podvorov a Podnechory, jako z druhé strany, že se tam přijde. Ze školy dobře vím, co by se dělat mělo, totiž se zpívá, ještě se neumřelo. Co všechno můžou turisti na cestě zažít? Tak letos ti, co jdou z Hodonína, mají bonus, protože je výlov rybníka dvorský, že to dlouho nebylo. No a jinak všude jsou otevřené sklepy s místníma pochutinama, že počínají, já nevím, škvarkama, sádlem, všetkým. No a hlavně burčákem, takže to je největší tahák zřejmě. Burčák, vínko, domácí speciality. To jsou slovácké sklípky, které lákají návštěvníky ze všech koutů České republiky. Odkud jste přijeli? Biškovice od Bystřice pod Hostinem. Jak jste se o akci dozvěděli a co vás sem přilákalo? Dlouholetí kamarádi nám o té akci řekli, tak jsme přijeli s nimi. Odkud jste přijeli? My z Rokycan. Co vás sem přilákalo, jak jste se o akci dozvěděli? Víno a Jana. Takže je to reklama mezi přáteli? Ano, reklama mezi přáteli. A nejen z České republiky, ale až ze Slovenska přijel rovnou celý autobus. My jsme přišli z Kysuckého Nového Města, teda z Kysuc. My máme turistický oddíl z Vysoké nad Kysucou a to poriada tento zájazd na tyto slovácké vinohrady už možno aj 15 rokov. Takže vy jste tady celý autobus? Áno, až dva. Tři autobusy jsme, ano. Co se vám na tomto pochodu nejvíce líbí? Všecko. Tu nemá nič hany, tu je všecko fantastické. A ještě to počasí je nádherné, takže je to nádherná atmosféra. Burčák, a ten burčák. Burčák bílý, růžový a červený. Všetky jsme zkusili, vynikajúce. Ano. A ľudia sú úžasní, ďakujeme krásne. Takové přípravy ze strany vinařů i žen, ktoré připravují dobroty, sú náročné. Ale na všech šlo vidieť nadšení a úsmievy na tváři. Prostě zlatá jihomoravská pohostinná a přátelská povaha. My jsme se dopracovali až tady ke sklepu k holkám Bartíkovým. A my se tady zeptáme, děvčata, jak jste se na tuto sobotu těšili? No moc jsme se těšili, je to odreagování od práce, když je to pořád práce. Ale je tady sranda, spousta dobrých lidí, dáme si s něma i po pohárku a je to fajn. A teď jsme právě v Josefově a jsme tady u Růženky a je tam nějak moc lidí, tak se tam jdem podívat, co se tam děje. U Růženky je plno, čím to je? Tak asi tím, že vaříme moc dobré polévky. Na dnešek jsme jim připravili klasickou česnečku a obarnicu neboli prdelečku, každý tomu říká jinak, jako černou prostě klasickou polévku, zabíjačku, kterou jsem vařila včera. Je vidět, že jsem asi jako lidi jsou zvyklí vždycky se u vás zastavovat, takže vidíte tu i známé tváře nebo i nové? No hodně známých, které jako co senka chodí až z Čech a ty si schválně chodí na tu česnečku a na tu černu také, protože jeden pan loni říkal, paní, mě se, jak se mě nedostane, já sem jedu až z Čech, doufám, že ho máte. Já říkám, jo, mám, jako určitě, jako něco je a vždycky, když to dělám ještě kousíček a jako na bok trochu, aby se tím opozdil, co kteří dojdu neskoro a opravdu chodí jenom na to, tak aby se jim to dostalo. Už jste nasáli tu atmosféru, k dobré náladě a hlavně ke zpěvu hrála i výborná cymbálová muzika. Čerešničky, čerešně, a vy jste se mě rozsypali na cestě. Čerešničky, čerešničky, serešně, a vy jste se mě rozsypali na cestě. Kdo vás najde, ať vás pozbírá, já jsem malá včera, večer frajíra.
Konečně jsme dorazili do našeho cíle. Poznali jste, kam jsme dorazili? Nacházíme se v Nechorech, kde vlastně náš turistický pochod končí, ale je to zároveň i start, protože lidi, kteří jsou vyjít od Prušánek, z Nechor, tak můžou začát tady pochod a pokračovat Josefov, Dolní Bojanovice a tam zase zakončit tento pochod. To je vlastně taková novinka letos, nebo možná byl o to asi zájem, takže z jakého důvodu se tady toto udělalo, že může se jít i obráceně? Bylo to velký zájem minulý rok, tak začínáme, zkusíme i letos, jestli bude zájem a určitě příští rok to zase zopakujeme, že tady bude i start. Každý účastník pochodu si mohl vyzvednout pamětní list a i naše televize jeden na památku obdržela. Kromě pamětního listu jsme odjížděli i s výbornou náladou, kterou nás všichni, se kterými jsme se potkali, nakazili. Už nyní se těšíme na další ročník.